No, tak jdem na to. Jsme jen prach a špínu všedních dní, přístavů a těch mých choutkově nečistých spoluosádníků. Doufám. Sire Arture Krtko. Haló, pan Děro. Už u vás byl papouch deníkář. Jistě, že víte, já jsem teď v momentách... Máte pro mě, doufám, ten záznam. Napravím to. Posíláte mi papouchovo oko? Říkám přece, že ano. Papouch to zaznamená, dobře. A o čem mám mluvit? No, bude to záznam o věrnosti, pro posádku. Jo, tak to je moje parketa, to jste na správné adrese, pan Děro. Kapitáne, pan Děro. Kapitán jste vy. No proto. Navigátor Sir Arthur Krtek hlavě se pravdě zvládne, už jde na to. Navigátore, puste se do díla a už to notkárejte a děláte, co děláte. To je vaše věc. A notkárat. Papouchu, to si nemohu přijít jindy, aspoň za chvilku. Nevadí. Vítá nás Sir Arthur Krtek s úkolem od kapitána povyprávět dnes více o... Tak ještě jednou ty hlavu akademická, budeš povídat o věrnosti... Dáme, už jste někdy viděl, aby váš navigátor Sir Arthur Krtek něco zmotal. V nejčerstvějších dvou vteřinách jsem to nezaznamenal. Pojď, jsem to neslyšel. Ano, kapitáne, k vašim službám. No proto. Dnes si povíme více, jak si pan Díro přál. Pan kapitán, pan Díro přál. No proto. Dnes si povíme více o věrnosti. A Křivoubejček, pokud neuluchne, si to bude pouštět každý večer. A zvláště Křivoubejček. Někteří spoluplavbíci se mému pojetí, protože jsem starší důstojný pán, vážný Sir Arthur Krtek, tak se mému pojetí věrnosti vysmívají. Hehehe. Oni neví, co jim já. No. Vítejme, přátelé, u Péťova dalšího situačního ringu, pořadí tuším osmička druhé sady, podle vzoru slavných a osvědčených a populárně výživných seriálů. Dnešní téma navazuje na všechna předchozí a dostal jsem úkol od kapitána Panděra, co mi to píše, jo. Zkuste k cílení přidat nějaké zájmy a oslovte tak víc lidí. Aha, jo. Zájmy? No, tak já, když jsem mi napověděl zpráva z Facebooku, když jsem byl malej, jo, tak jak ta duše obvykle tuší, tak jsem si kreslil, bylo to většinou na spodní desky, židlí a stolů, tak jsem si kreslil rytíře a poklady. A ačkoliv, jo, potom později se ve mně probudila velká touha po princezně, tak ty princezny jsem jako kluk nekreslil moc. Ani prince, a mě radši rytíře. A můj zájem je hledat si svůj poklad toho, co má pro mě cenu. Jo, teď to dělám co by Sir Arthur Krtek, navigátor. Jedna z mých postav v sáze kapitána Panděra. To se musí tiše opatrně vyslovat tohle jméno. A když s někým polemizuji o svých představách věrnosti, jo, a vysprše jsem sám, jak je vidět, já ještě i decentně, jako Sir Gentleman Arthur Krtek bývá, tak mi lidé často přikivují, jakože ta věrnost, ano, to je ono, jo, to takto, ano, tak to má být, a jak ta fyzická, tak ta emoční, jo. A já potom, když nalédnu těm lidem trošku, jak se mi přiblíží, se za mě přiblížíme, nalédnem si trošku do soukromí, tak potom vidím často diametrální rozdíl mezi tím, co je prezentováno, jak to hezky vypadá, jsem věrný, jo, a teď se skvělý obdiv, jo, ale viděl jsem, že často to bývá potom soukromí a rapidně jinak, jo, až, je tam až 180 stupňů. A, no, a já nehodlám říkat, jo, jak se chovám soukromí, to je na to, ať si přijdou ti, co soukromí jsou se mnou v kontaktu, jo, ať už jsou tomu nějaký přátelé, ty bližší, ty člověkní patroni, ty bližší, anebo ať je to moje partnerka, tak
nehodlám tady prezentovat svoje intimno a svoje soukromí, ale teď sdělím, jo, svou představu, svý pojetí, který jsem si vydobil a našel sám vůči sobě, ohledně partnerské věrnosti, jo, ale potom můžu třeba zmínit i vůči přátelům o věrnosti, jo, která by měla být jiná než třeba tady Dášova. Když nezavrhu ani jeho, on mohl být taky jen obyt okolností, nevíme, co se mu hnilo hlavu, a i ten Dáš měl rodiče, měl mámu, tátu. Vždycky dobrý, jo, u všech polemik a takových těch plkání, tak si říct, co je základ, takový ten, na kterém se staví, jo. A já jsem došel k tomu, že veškerá partnerská, veškerá erotika člověka, pokud je v partnerství, a tak patří mezi něj a partnera, pokud se, a partnerku v případě, pokud se nedohodnou jinak, jo. Třeba můžou být dva lidi, kteří třeba oba dělají, jdeme tomu, já jsem slyšel, že konce jsou spolu partneři i prostituti. A já teda neznám, ale jsem žil, že jim to údajně klape. Já nevím, já jim to soukromí nevěděl, ani nechci. Ale třeba dejme tomu takový ty sporný, nebo ohledně erotiky mimo partnerský, sporný povolání, jako třeba tantra masáže, tak to třeba jsou dva tantra masáři, kteří si rozumí, jsou v pohodě, proč ne, to tak může být. Já to třeba tak nemám, ale může to tak být u někoho jiného. A nebo jsou spolu dva lidi, můžou být spolu dva lidi, kteří dělají tuicí terapie, jo, kde. Ale to jsem se u svého kamaráda s tím setkal, jo, že nějaká jeho buď známá nebo partnerka dělala tulící terapii a dělá pořád. A to, po nějakém kurzu z Ameriky, kde jsme viděli předešlý díly, tak jsem o tom častěji mluvil. A ono, ačkoliv se tam s pánama ta paní objímá a válí po dvojlůžku terapeutickým, jo, hlazení a pyžamu a tak, jo, tak údajně to není erotika. Jo, tak to se i Sir Arthur Krtek diví. Navigátor. A já si myslím, že tohle se nemůže obejít u zdravých lidí bez erotiky. Jo. A zase, ona ta paní může mít tendenci si to vykládat jako, že vodní to je mateřský a v pořádku. A že přesto je dál věrná, že k mimopartnerský erotice nedochází a že ona je věrná. Ale kdyby to, údajně jsem slyšel, že ten můj kamarád taky naťuk, že ji popichoval, taky naťuk, že by něco podobného udělal taky. A ona v tu chvíli na něj vystartovala, že od něj to je mateřský a že od něj je takový, že to je, od něj to je takový, že už to je divný, že už to není ono. Tak tam je těžký nepoměr, jo? S tím nastavením té dámy by nefungovaly vedle sebe ani pán, který pěstuje tulící terapie, a ani ta dáma, která ty tulící terapie počala, jo, má v ní velkou zálibu, třeba si kvůli tomu zřídí několik salonů a jezdí po světě šířit lásku, aby měla tulící terapie, což už v tomhle případě já tuším spíš jako drogu. Jo, a je tam ten nepoměr, co sobě, tak to nedovoluje už partnerovi, že tam ta dohoda není možná, jo, tam je to pas na partnera, pokud ta žena tvrdí, že je věrná a chce tu čistou věrnost i od partnera, tak tam to není ono, tam to těžko může kdy klapat, dokud se nezmění nastavení té ženy, nejenom nastavení toho muže. A to je jeden z mnoha příkladů, takových je hafo, kdy v nepoměru lidé si navzájem takhle měří, kdy si jedni dopřávají cokoliv a druhým to odpírají v partnerství a takhle, jo. Ale tady jde hlavně o tu dohodu, jo, že, jak jsem říkal, můžou spolu být dva prostituti a rozumět se, být v pohodě, když jedna je na rovinu, jsou obeznámení s tím, co se děje a bude dít, jo. Můžou spolu být dva tantramaséři, dva tulící terapeuti, anebo i může být tantramasér s normálním člověkem, s jiným netantramasérem, jo. A taky, když to bude ten druhý tolerovat, může být, ale je dobře, když se předem vynesou karty na stůl, co se děje a o co jde, aby to bylo fér. Jo, ale když nějak zastírá, jako já dělám něco tam masáž, ale žádná retorika tam není, jo, tak tam je něco divného. Jako. A no, takže záleží, jak se ty dva dohodnou a jak si v tom budou rozumět. Ale na to opatrně, protože jsem se nejednou setkal, že mi nejenom tomu kamarádovi, ale i mně bylo prezentováno rapidně něco jiného, než se potom dělo. Jo, takže to si každý si svého partnera oťukejme podle svých věmů a nikoliv podle toho, co prezentuje, ať je to kdokoliv sebe důvěryhodnější. Ať to jsem já a já si o sobě myslím, že jsem důvěryhodný hodně, ať je to kdokoliv jiný, tak mějme zdravou skepsi i vůči sobě, ale vůči komukoliv. Jo. A ono potom tady ty nepoměry v chování, co dopřejeme sobě, tak nedopřejeme druhýmu, to je nepoměr, to je prostě špatně, jo. Tam nemůžou zdraví stavy fungovat. Tak oni pramení často z nezralosti až z pratkovitosti. Jo. Já jsem třeba zažil u jedné ze svých partnerek, jo, když tam mi neustále vyčítala nějaký chyby. Jo. A
Já jsem prostě došel k tomu, a bylo to reálný odhad, že kdybych 99 věcí udělal dobře a jednu špatně, tak mi bude neustále vmetána ta, co je nejslabší, ta věc. Kdyby bylo těch 100 věcí dobře, tak si vybere tu nejslabší a to mi bude neustále vmetávat, že to je málo a špatně. Jo. Tak jsem na to upozornil, jako tady, ptal jsem se jí, ty neděláš chyby. Tak ona řekla, že jako občas chyby jo, tak jsem to s ní jako probíral, ale její pojetí, jak dělá chyby, bylo to, že vždycky tu chybu udělala, protože já jsem to způsobil. Jo. Takže vlastně, jo, že vlastně odpovědnost za své chyby dávala na mě. Jo, a když jsem odešel potom od ní z toho vztahu, tak potom si patrně, buď to se probrala, anebo si našla někoho jiného, kdo mohl za to, že ona dělá chyby. Jo. Ale tohle je nezralost až zpratkovitá. Zvlášť, že to je u lidí už dospělejch. Jo. Takhle prostě nejednají ani děti. Takhle prostě jednají dospělí, kteří jsou ve stavu dětí, ale nejsou to děti, jsou to zpraci. I když jsou třeba velmi sladcí, působiví, oblíbení, titulovaní, to je jedno. Jo, jsou to prostě zpraci, pokud nemají jakoby převzatou odpovědnost a jednají takto, že za jejich chyby můžou ti druzí. Jasně, můžou být vystrašení z toho, že někdo trýznil, že dělali chyby, ale potom by neměli sami někoho trýznit, že dělá chyby, jo, protože pokud se chtějí uzdravit, tak by neměli způsobovat to, co dělají druhým. A teď Sir Arthur, navigátor krtek, trošku naťukne, co čeká ty, co se mu smějou, jeho pojetí věrnosti. A a na co se můžou těšit, jo? Jako ono takhle, když máme dost známých, třeba v případě, kdyby to byly kamarádky nebo klientky, nebo jo, v případě žen, zase muži nebo klienti, s kterými si erotíme a je nám dobře, máme dost toho jako štěstí, té drogy máme dost, jo? Tak když už to přestalo čáru určitou, tak samozřejmě se té jako věrnosti jako děláme, že jsme věrní, kolikrát jsem viděl, jo? Třeba se tomu vyhebám, ale viděl jsem to často. A pak, že nám jakoby nevadí nevěra partnera, jo. Ale ve chvíli, kdy se ty lidé odstnou na suchu, ať už z důvodu nemoci, nebo čokoliv jiného, a najednou tu erotiku u těch multikamarádů, multiděveček nemají, jo, tak oni najednou začne ty případné i domněnky. Nevěry partnera začnou bolet, jo. A ono se jim může stát, jo. Nehodlám nikoho strašit ani trestat, to udělají oni sami za sebe. Ale takovým nevěrníkům se potom, oni se třeba dopouštějí těch záhybů, užívají si seladoni, takový ty, jo. A pak se jim může stát, a tomu, pokud se neprovedou včas, tak se tomu těžko kdo vyhne. A to říkám aniž bych strašil. Stane se jim, že budou na suchu, nebudou si nikde zaerotit a najednou ucítí, že jejich partner, který ho zneužívali, jo, důvěruje ho, takže najednou má erotiku a sex s někým jiným. A ucítí to zřetelně a bude jim to brát energii v tu chvíli. To se dost reálně může stát, jo. A protože sami na tom tu chvíli nebudou dobře, jo, vlivem nemoci nebo čehokoliv jiného, tak je to prostě, bude srát, aby pochopili, čeho se dopouštěli a jak to působilo na partnera. No, a jako smějte se mýmu pojetí, já se taky směju, nevím o tom, že bych se vysmíval, to je takový zarostí učiný spíš. No, a takže všichni, kdo si užívají výhod a příjemností a slastí, jo, záhybání a multierotik, a pokud jsou dobrý s partnerem, nemusí to být až takový problém, ale pokud tím kamou partnera, tak aspoň tušej, pokud viděli tohle video, na co se můžou těšit. Najel jsem na loď navigátora nebo kazatele? Dobře, panděro, sir, no to je děpský, to je první zvěr, no to je jedno, to mě nevidí, haha. Sir Arthur, navigátor, Krtek, ukončuje dnešní polemiku. Kapitáne, splnil jsem váš úkol, jak jste si přál, a nyní si to můžete přebrat a zkontrolovat. Přátelé, pa, námořníci všech moří, zvláště piráti, splavte se. Sedm mužů na palubě byla Romeo. Kapitán šel za plír, mluvuje Romeo.